άγριο χτεσί, όν ψήνε άτοβι. Σβάνε έγνοι μαύρου κύμνος, κύμ του ζάπασί. Do 125 kubíků jsme napočítali 32 jezdců. Souboj o to vítěz úvodních metrech jsem poslal do konečný Yeah!
a nakonec teda Petr vyhrál, protože mě stačilo dojet už šestý, abych získal titul mistra republiky a jsem spokojen. Stop today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married. All the handsome men are gay. You feel deprived. Yeah. Are you questioning your size? Is there a tumor in your humor? Are the bags under your eyes? Do you leave dance where you sit? Are you getting on a bit? Will you survive? You must survive. When there's no love in town, this new century keeps bringing you down. Another partner in your life to abuse and to adore. Is it love, it love is stuff, or do you need a bit of rough? Get on your knees. Yeah, turn down the love songs that you hear, cause you can't avoid the sentiment that echoes in your ear. Saying love will stop the pain, saying love will kill the fear. Do you believe? You must believe. Well, there's no love in town. This new century keeps bringing you down. All the places you have been, trying to find a love supreme, a love supreme. Čepelák za třetí a... Tak já si myslím, že úspěšná tak z poloviny, protože se mi nepodařilo 30-20, tak jsem tady skončil druhé. Já jsem závodný titul a bohužel jsem se trošku pokazil sám, ale jsem to čekal na počítkem a pak to bude... We'll be right back.
zahraniční cestě. A Jiří Čepelák jel skutečně jako svůj artist. Podařilo se mu dojet Ervina Matlinga. Chviličku s ním tvrdě bojoval a potom ho předjel. Jiří Čepelák si po závodě poslesl, že je velká škoda, že jeho vrcholná forma přišla až teď na závěr sezóny. Now there's no end inside. 'Cause what we've got is unshakable. It's unmistakable. This love's unstoppable. Rock me all through the night. This is a mission impossible. Yeah. This love's unstoppable. Now there's no end inside. 'Cause what we've got is unshakable. It's unmistakable. This love's unstoppable. Rock me all through the night. Jiří Čepelák v tomto prvním závodě třídy Open, kde startují společně 250ky a Čepelák, vyhrál o plných 11 vteřin a předvedl jízdu skutečně světové úrovni. Jezdil s klidem, jistotou a přehledem. Na druhém místě